Já jsem se dostala k hudbě díky své mamince, protože moje maminka mě vždycky vedla k hudbě a také skládala písničky, když byla v mém věku. A já jsem to vždycky strašně obdivovala a vždycky jsem ji chtěla napodobit. A tak jsem jednoho dne nějak začala, potom i na základce jsem měla různé příležitosti k nějakým projektům a tak skládat písničky a to mi bylo inspirací a tak to nějak všechno začalo. Pro mě hudba byla od malička už součást mého života. Já jsem byla vždycky strašně řvoucí dítě. A jediné, co mě uklidnilo, bylo vždycky, když mi naši pustili hudbu. To mě vždycky jako uklidnilo. To bylo. No a pak jsem nějak začala skládat k našim nějakým povídkám, co jsme si psali, nebo k nějakým taky příležitostem, když byla ve škole příležitost. A tak nějak se mi to chytlo, že jsem začala skládat o věcech, co jsem viděla okolo sebe. Tichu pod hvězdami, vánek ševelí, a já jsem tady s nimi a je mi krásněj, než těm lidem, co si hlavu dělají, jak bude v pátek a jak v neděli. Vše, co mají být, mě se nedaří a hvězda smůly místo šťastné mi září. Proč vůbec žiju, vždyť mě tu nic nedrží. K naší spolupráci dochází už přesně 17 a něco let, protože my jsme se narodili ve stejný měsíc, jenom 16 dnů od sebe, takže my spolupracujeme už od malička. Navíc jsme sestřenice a nejlepší kamarádky, takže to jsou úplně skvělé podmínky ke společné práci, máme stejné zájmy. Nejlíp se žilo a žije nám, když člověk po světě nechodí sám. Já myslím, že děj v tom určitě je, protože já mám ráda, když ta písnička má nějaké poslání a nějakou hloubku. Takže třeba konkrétně ta moje písnička Při tobě stál, kterou jsem tu dneska zpívala, tak prostě byla složená na základě zkušenosti nebo události, která se stala vedle mě a já jsem v tom prostě viděla něco, co tak cítím, že by se mělo předat lidem. V rukách božích naštěstí vím tvůj život. Spočívá přes každý kámen žhavý oheň, tě v náruči nosívá. Klidnější já můžu být, když vím, že při tobě anděl stál. No to se určitě snažím i já. Myslím si, že naše písničky jsou hodně vyprávěcí a ten příběh v nich určitě je. A když není třeba přímo zřetelný z těch slov, tak je minimálně na pozadí té písně. A určitě chci taky, aby mé písničky nebo naše písničky vzbuzovaly v lidech třeba nějakou otázku nebo je donutili se nad něčím zamyslet, nad čím třeba běžně člověk přes den nepřemýšlí. Dát ti život svůj tak, jako dala ona, se vším, co k němu náleží. Dřív jsme skládali hodně společně, jako kdyby ve stejnou chvíli třeba, co nás zrovna napadlo, jedna třeba hudbu, druhá text, ale tak nějak jsme se doplňovali. A poslední dobou je to spíš tak, že jednu písničku složí jedna a druhou druhá a pak si navzájem nějak rozdělíme, kdo co zpívá. Doplníme se druhýma hlasama. Ano. A nějak to rozdělíme a naučíme se to navzájem. Já nechám ruce hrát.
tímhle odpolednem, večerem jsme vlastně poprvé představili písničky z našeho nového CDčka. Úplně poprvé jsme je takhle pohromadě vlastně předali lidem. No a doufáme, že CDčka těm lidem, co si je tady koupili, že jim něco dají a že si ti lidi z toho něco vezmou a že to CDčko bude k něčemu. Lásko, lásko, proč ty hory neustále přenášíš, když se tady lidé hádaj a navzájem se nesnáší. Lásko, lásko, nechej hory, ať horami zůstanou. Radši se vrať mezi lidi, ať si na tě vzpomenou. CDčko je k dostání buď u nás osobně, anebo přes náš facebookový profil nebo e-mail. Už nám pár lidí psalo do zpráv a není žádný problém vzít obálku, strčit do ní CDčko, nalepit známku a poslat na adresu. Takže jinak určitě taky tady v novém kostele budou k dostání CDčko. My dnešním večerem teda nekončíme, není to první a poslední koncert, teda snad. Za 14 dní máme další takový menší komorní koncert na Velké Lhotě v modlitevně církve bratrské, protože to je vlastně náš sbor, odkud pocházíme původně obě. A tak jedeme představit CDčko také tam. No a pak se uvidí, máme nějaké lidi, kteří už nám říkali i z jiných z Prahy a z Vysokého Mýta, ze Vsetína, že kde by nás rádi viděli, tak uvidíme, kde všude. Třeba se podíváme ještě i do jiných sborů a k jiným klavírům.